jak museli přerušovat zápas Jablonec Příbram kvůli tomu, aby mohli očistit lajny vlastně na hřišti, aby vůbec se mohli hráči orientovat. Je tohle regulérní hrací plocha pro mistrovský zápas? Já říkám, že jo, jasně, trenér to může potvrdit, za nich to tak bylo. Tak hráli jsme v tom, ale v dnešní době už to není regulérní, ale hraje se proto, protože nejsou termíny, jo, takže se prostě hrát musí, jo. Takže to bývalo na Tatře Smíchov, že jo, tohle to vždycky se hrály ty turnaje. Zápasy v Německu Bundeslize se přerušejí třeba, že jo, když ta Vánice trvá dál, už je to nehrát. Ale pozor, jestli není varianta v Jablonci a v Liberci nainstalovat zatahovací střechu. Tam by se to podle mě vyplatilo. Tak určitě asi vyplatilo. Když to někdo zaplatí, tak klidně, ale za mě to jako regulární terén není. Já bych dal pro jistotu nad celým Jabloncem takový poklop. podle mě jako to regulární není a Jablonec ani Příbram nehrou evropský poháry, takže v termíně, kdy hraje třeba Slavie, bude hrát Evropskou ligu, tak si to mohli odehrát znova ten zápas, takže... Klidně. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.